Sídáme! Vydrž, černá, vydrž, napíš,
Bacha na break, jo? Šimo, bacha na tu osvišku! Nevymyšlej, polejně to má! Hej, kuraj! Pojď, pojď, pojď! Aby ti nedělali bohuměl na chvíli, ty vole! Jenom to počíně rovný zvrátil, jenom mu to nevysvětlí. Uraj to! Dí si se! Podrši mi. Dobrý! Pojďová, to tam spadne! Pojď! Teď už je to napínat. Já myslím, že asi něco nestaví. On asi nenastaví. Já myslím, že jo. Střídaný, jo. Já vím, ale kvůli němu se nestaví. Ještě to je vědoucí. Pojď ještě hrajem! Onáru, vylez nahoru, nech se Nikivu! Je mi něco písnu teda. To je mi co písnu teda. Bacha, jenom se zemí, najdi si prostory! Bacha, olí tady. Hledej hráče! Pojď, pojď! Pojď, uraj ho! A jede v Kolín! Krásný bod! Jasný,
Je vais vous faire un peu de temps.